Já jsem Matěj Novák, je mi 22 let, žiju v Moravičanech, to je vesnička poblíž Olomouce a můj sport je kulturistika, které se věnuji 6. rokem. V mládí jsem byl obézní, tím pádem jsem to chtěl změnit, protože jsem se styděl za svoji postavu a napadlo mě, že bych začal chodit do místní posilovny, kde mě to nakonec teda to cvičení chytlo a řekl jsem si, že zkusím i nějakou soutěž. V současné chvíli kulturistika je můj životní styl, je to sport, který mě naplňuje. Nedokázal bych si bez tohoto sportu představit moji budoucnost a v podstatě je to vlastně moje droga. Trénuji 5x až 6x týdně. Kulturistice věnuji svůj veškerý volný čas, jak v podobě vaření, tak cvičení nebo i regeneraci. Můj největší sen je mít vlastní posilovnu, ale ne obyčejnou posilovnu, ale posilovnu, která prostě bude mít koule, kde lidi prostě budou chodit s nadšením. Bude to pro ně taky být takový druhý domov. Mým cílem je příští rok mistrovství Evropy v kategorii juniorů, klasické kulturistice, kdybych chtěl urvat nějaký cenný kov. Šance získat mého osobního sponzora by pro mě znamenalo usnadnění mojí cesty, výpomoc v přípravě a rád bych tímhle inspiroval mladé lidi.